pan Radek Janů, majitel centra vytápění. Radku, hezký den. Dobrý den, Stando, zdravím vás. Radku, jak už název vaší společnosti napovídá, vaše spektrum, které se týká vytápění, je opravdu velmi široké. Ano, náš internetový obchod www.centrumvytápění.cz a kamenná prodejna nabízí moderní zdroje vytápění od krbových kamen, kuchyňských sporáků, automatických kotlů, biokrbů na biolích a v podstatě veškerý sortiment pro vytápění pro rodinné domy, průmyslové objekty a komerční prostory. Vy už se této oblasti věnujete dlouho. Jaké jsou trendy, dejme tomu, posledních let v České republice? Trendy hlavně jsou kladeny na vysokou kvalitu zpracování těchto výrobků. U tuhých paliv bych podotknul dvoustupňové spalování s vysokou účinností. Zaměřujeme se též na automatické vytápění peletami, agropeletami a různé kombinace jiných druhů paliv. Takže u vás si vlastně vybere úplně každý, od nějakého zahrádkáře, který má chatičku 4x4 metry, až po někoho, kdo potřebuje vytápět třeba bytovou jednotku? Ano, přesně tak. Nabízíme pro chalataře, chalupáře oblíbené litinové kamna, krbové kamna s teplovodním měníkem pro teplovzdušné vytápění. Dokážeme uspokojit i náročné podmínky, poptávky, což jsou třeba průmyslové haly, velké komerční objekty, týkající se třeba kulturních zařízení velkých a tak dále. Jedním z těch trendů, které nejsou módní, ale jsou podmíněny určitě ekonomikou, tak to je spalování peletek a nejrůznějších agromateriálů. Jaký je vývoj v oblasti kotlů na spalování těchto materiálů? Centrum vytápění nabízí novinku na tuto topnou sezónu. V podstatě je to automatický kotel a automatická kamna, která jsou určená na spalování agromateriálů, sypkých agromateriálů, dřevěných pelet, štěpky a různých obilovin. Tak to mě zajímá, pojďme se na to podívat. Ano, pojďme. Radku, jak vypadají taková moderní peletová kamna nebo peletová kamna s výměníkem? Centrum vytápění zastupuje několik italských výrobců exkluzivně pro Českou a Slovenskou republiku a v podstatě nabízíme úplnou škálu automatických peletových interiérových krbových kamen. To znamená taková ta klasická krbová kamna do jedné místnosti, v běžném výkonu tak zhruba 7 až 8 kW, který v podstatě vytopí obývací pokoj s nějakým otevřeným prostorem, až po peletová kamna s teplovodním měníkem na napojení na kompletní topný systém. Mají klasický vzhled, ovšem velmi moderní systém ovládání. Ano, to ovládání nám nabízí možnost naprogramování krbových kamen na spuštění v časovém úseku, popřípadně na požadovanou teplotu, jak v interiéru nebo na topném systému. No a kdybychom se posunuli k větším výkonům? Tento moderní design nám nabízí vyšší kapacitu úložního interního zásobníku paliva, pelet, jo, zhruba na 2-3 dní provozu. I takhle úžasně designově mohou vypadat moderní kamna na peletky, navíc s výměníkem. Italský výrobce Ungaro nabízí měděný výměník, který velice dobře přenáší ohřívanou topnou vodu do topného systému a účinnost těchto kotlů se pohybuje o 94% účinnosti. No a vážení diváci, jestli se vám zdá, že se začínám potit, tak to se vám nezdá, protože tady to opravdu krásně hřeje a je tady v praxi vidět, jak je možné napojit radiátory na peletková kamna. Ano, na těchto kamnech ukazujeme, že v podstatě v interním obalu těchto kamen je již oběhové čerpadlo, expanzní vyrovnávací nádrž a automatické ozdušnění, pojistný ventil, tak ta instalace je velice jednoduchá, už se napojí na stávající topný systém a v podstatě uživatel okamžitě topí. Tak Radku, a pojďme na ty nejmodernější kotle veliké. Ano, jedná se o novinku pro letošní topnou sezonu. Jak vypadá takový moderní kotel na peletky nebo na nejrůznější agromateriály, který nám dokáže vytopit vlastně rodinný dům? Aktuální nabídku bych rozdělil v podstatě na využití pro rodinné domy. Nabízíme tento kompaktní peletový automatický kotel, který je kompaktní, má už též sobě zabudované oběhové čerpadlo, expanzní vyrovnávací nádobu, takže lze připojit přímo na topný systém. Je tam zabudovaný interní zásobník paliva, takže kapacita vydrží zhruba na týden. Takže v tom je oběhové čerpadlo i expanzivní vyrovnávací nádoba tlaková? Vše už je zabudováno v obalu toho nového hezkého kotle, takže opravdu nepotřebujeme nic jiného, žádnou regulaci, žádné komponenty jiné, jenom připojit na topný systém, na podlahové vytápění, na radiátory, v podstatě na kolektory, na cokoliv.
Ušetříme za montáž a ušetříme prostor. Oproti třeba tepelným čerpadlům, oproti elektrokotli, oproti plynovému kotli, náklady pořizovací velice, velice nízké a provozní náklady ještě nižší. No a tady máme trochu větší kotel. Tento industriální kotel vyloženě pro komerční prostor, pro výrobní haly, pro tam, kde je poptávka v podstatě po velkém výkonu, nabízíme tento automatický polyfilní kotel na v podstatě agromateriály, popřípadně sypké jiné spalovací materiály. Tady je vidět, čím vším se dá topit v těchto kotlích. V polyfilním kotli v podstatě můžeme spalovat sypké agromateriály, to znamená odpad z agrovýroby, obiloviny, kukuřici, štěpku, pelety, agropelety, téměř vše. A klasické pelety dnes koupíme všude? Klasické pelety máme zmapováno v České republice distribuční síť a v podstatě můžeme zákazníkům doporučit lokálního dodavatele pelet. Radku, kde najdeme Centrum vytápění? Centrum vytápění má sídlo v Táboře, kamennou prodejnu na ulici Budějovická, ale většinu zákazníků odkazujeme na náš internetový obchod www.centrumvytápění.cz, kde máme kompletní nabídku s aktuální cenami. Tak děkuju za rozhovor a přeju, ať se daří. Děkuju, Standová, váš čas, díky.